Krásný večer vám přeje Petr Koral. Začala 3. hodina Heart and Heavy, tu skladbu, která právě dozněla. Bych v podstatě ani nemusel představovat, protože samozřejmě to byla Čarovná noc od skupiny Grayson z jejich prvního alba Anděl na útěku z roku 1990. No a proč jsem to vybral je nad slunce jasné, protože tady vedle mne sedí Jirka Ryan nebo George Ryan, baskytarista, nebo přesně řečeno nový baskytarista skupiny Grayson. Ještě přesněji řečeno, baskytarista nové skupiny Grayson. Tak ahoj, Jirko. Ahoj. To budeš muset samozřejmě vysvětlit, jak to s tím Graysonem vlastně teď momentálně je. A ber to jako první otázku. Tak určitě rád, protože Grayson má novou sestavu, má novou písničku a čeká nás nová éra, dá se říct. Ta sestava poprvé v dějinách český Heart and Heavy, nebo si myslím, že to je správně takhle říct, tak máme sestavu mezinárodní. Bubeníkem je Mike Terana, Američan, kytaristou je Roland Greppo, bývalý kytarista Halloween. A pak jsem tam já na basu, Michal Kůz z brněnských Eagle Heart jako druhá kytara, no a Láďa Kříšek samozřejmě jako za mikrofonem. Takže s touhle sestavou chystáme letos na začátek 3 festivaly. Zahrajeme na Masters of Rock, na Benátský noci a na Ostravě v Plamenech. To jsou první naše takový výstřely. A zároveň fanouškům předkládáme teďka novou písničku. Uslyšíme ji ještě v průběhu této hodiny, ale má to ještě chviličku, zůstaňte v napětí, dostaneme se k tomu. Budeme hrát spoustu jiné hudby, kterou vybíral George nebo Jirka Ryan. A začneme možná překvapivě, protože si nedáme úplně metalistu, ale spíš hard rockera. Ovšem já připomínám, že tento pořad se jmenuje Heart and Heavy, tak proč ne? A budeme si hrát koho? Bude to Glenn Hughes z jeho posledního solového alba. Ale aby ten paradox byl ještě větší, tak ta skladba se jmenuje Heavy. Glenn Hughes z alba Resonate z loňského roku a Heavy. You'll find it in the air.
Posloucháte pořad Hard and Heavy a za námi skladba Heavy v podání Glena Hughese vybíral George Ryan ze skupiny Grayson, ale samozřejmě nejenom Grayson, ale také ze skupiny Citron a Sebastien, správně, děkuji za upozornění. My se k tomu dostaneme, co i v těchto dalších tvých skupinách, na kterých se podívíš, co je tam nového. Nicméně to má všechno čas. Teď pojďme k další hudbě. A zase si dáme něco, no, proč to říct, hardrockového. A já bych řekl, že opravdu klasicky hardrockového, ale 3 tečky a už patří slovo tobě. Vybral jsem Whitesnake, písničku z Purple Alba z roku 2015, protože když se tady bavíme o Graysonu a bavíme se o Láďovi Křížkovi, že jo, a máme tady nějaký písničky, který dokumentují tu jeho kariéru, tak já tam vidím paralelu s Coverdalem právě, protože vlastně jako Citron, to jsou vlastně Deep Purple, stará kapela, v který teda začíná ten zpěvák, a potom Whitesnake a zároveň Grayson, zase cítím tu spojitost s tím, takže vybral jsem tuhle písničku, kde právě Whitesnake vzpomínají na časy Deep Purple. Především samozřejmě vzpomíná David Coverdale, protože v těch Purplech zpíval, ale to asi nemusíme říkat. Tak kterou věc si dáme z Purpleského alba? Dáme si Lady Double Dealer. Jdeme na to.
Radio Beat. Hard and Heavy na rádiu Beat. Lady Double Dealer v podání skupiny Whitesnake za námi a před námi bude další píseň od skupiny Crayson, kterou tady dneska zastupuje George Ryan, baskytarista této party, ale ještě to nebude ta novinka, to musíte ještě vydržet. Každopádně, Jirko, já se nemůžu nezeptat na to, jestli s tím nápadem oslovit opravdové zahraniční šajby, to znamená Rolanda Grapova a Majka Teranu, jestli přišel sám Láďa Křížek, anebo si zatím byl částečně i ty, protože ty se s těma muzikantama už nějakou dobu taky znáš, že jo? To je určitě pravda, ono to vzniklo dost přirozenou cestou, protože jsme se bavili o tom, kam bychom chtěli s tou kapelou jít, co by se nám líbilo do budoucna dělat. A Láďa sám říkal, že by se rád třeba dotkl těch muzikantů ze zahraničí a jejich hudebního cítění, který přece jenom je dost jiný než naše. A vzhledem k tomu, že s tím Rolandem já sám spolupracuji už 8 nebo 9 let, on zase s Mikem se zná dlouho, protože ten mu točil jednu z jeho solových desek, Masterplan ho měl chvíli taky, takže se znali a vlastně slovo dalo slovo a najednou se to začalo spojovat a začaly se tam objevovat tyhle jména jako jediný možný, jo, pro tu sestavu, která se vytvořila. A pak, i když jsme se poprvé všichni viděli a když jsme zkoušeli a pracovali spolu, tak to bylo něco neuvěřitelného, jak ta kapela tlačí, šlape a i Majkovi se hrozně moc líbí Láďův zpěv a líbí se mu ta tvorba, Rolandovi taky, jo, obdivuje to, protože přece jenom Roland zešel z Halloween a začínal tam v době, kdy tam ještě byl Michael Kiske a tam Láďa s tím jeho rozsahem a technikou je připodobnitelný, takže Rolandovi se to líbí moc. A proto já jsem i vybral tuhle písničku další, kterou uslyšíme, protože jak Roland, tak Mike ji uvedli jako úplně nejoblíbenější z toho našeho repertoáru, který teďka máme. Což ale nebude tentokrát v uvozovkách staroba, ale to bude relativně novější věc a to musíš už vysvětlit sám, co si pustíme. Je to úvodní písnička z alba Návrat krále z roku 2013 a jmenuje se Archanděl Michail.
Anděl Michal z prozatím posledního alba skupiny Grayson Návrat krále, které vyšlo v roce 2013. Připomínám, že tady se mnou sedí nový baskytarista Graysonu, ale nejenom Graysonu, George Ryan, nebo Jirka Ryan, chcete-li. A já se ještě vrátím k tomu, jak jsme se bavili o nové sestavě Graysonu, o tom, že tam jsou dva významní zahraniční muzikanti. Když se zeptám natvrdo, než jste je oslovili, tak znali Grayson, věděli, o co jde? Roland už věděl, protože jsme se žije na Slovensku a nejenom my se Sebastian nebo Citronem, když jsme u něj nahrávali, ale i další kapely český, tak samozřejmě řešili i tu scénu, takže ví, kdo je Arakain, ví, kdo je Grayson, zná ty základní stavby, ví, kdo je Olympik, zná ty základní stavební kameny, ty české scény. Mike ne, protože je samozřejmě daleko od toho. Ale jakmile to slyšeli, tak jim to bylo velice blízký. Roland říkal, že se tam cítí jako doma, protože i ta stará muzika Graysonu je hodně blízká tomu, co dělal on stylově, takže s tím neměl problém. A Mike, který hraje ve spoustě projektů a mnoho z nich je třeba dost komplikovanější muzika, teďka třeba jedni Španělé, s kterými spolupracuje, tak říkal taky, že ten Grayson si užívá tím, že je tam ten jasný groove čitelný a ty jasný hard and heavy základy právě, takže si to hraní užívá, i na té zkoušce to bylo vidět z něj. Když jste chystali ten repertoár, se kterým vystoupíte na těch 3 festivalech, tak měli třeba i oni právo hovořit do toho, co se bude vybírat, protože oni k tomu mají úplně jiný vztah, než samozřejmě Láďa Křížek, anebo ty, kteří si na té muzice taky aspoň částečně vyrost. Tak jak se to rodilo a vlastně podotázka, jestli už ten repertoár je teď víceméně jasný, nebo se ještě vytváří? Repertoár jasný je, ale zkoušeli jsme víc věcí, které zahrajeme teďka na těch festivalech, které budeme hrát i potom dál a právě z toho důvodu, aby jsme věděli, co té sestavě je nový teď s tou energií, kterou teď máme ve spojení těchto muzikantů, tak co nám nejlíp sedne. Tak pojďme opět hrát, ale teď to zase nebude Grayson a dáme si něco, co máš rád ty, co by si rád doporučil posluchačům tohoto pořadu, tedy kdo přijde na řadu v tuhle chvíli. Budou to Black Country Communion, já se netajím tím, že mám rád právě klasický starý hard rock a teď momentálně jsem četl autobiografii Glena Hughese, koupil jsem si tu jeho novou desku a hrozně se mi to líbí, takže jsem vybral de facto super kapelu nebo takový super projekt, kde každý muzikant je velká osobnost a Glenn tam zpívá a hraje na basu. Takže je to písnička Black Country, vlastně úvodní z jejich první desky. První desky eponymní vlastně Black Country Communion, jdeme na to.
Country Communion, další skladba, kterou vybíral George Ryan z Graysonu a také samozřejmě i ze skupiny Citron, ke které se teď dostaneme, protože my si také něco pustíme od Citronu, ale já se zeptám, jak vlastně vypadá momentální situace, protože v loni jste vydali takové vlastně jakoby částečně comebackové album a odehráli jste 2 šnůry a co bude dál? Neustále jedeme, ten Citron pořád jede, ono se nevydalo jenom to album, předtím byly 2 EP, bylo DVDčko, vinyl a jeli si ty turné, pak samozřejmě festivalová sezóna, pak na jaře jsme jeli teďka další turné s německýma Axis. Krásný zážitek, to byli skvělí lidi a perfektně se to sedlo, jako to spojení a s Tanjou samozřejmě solově taky. No a teďka jedeme zase festivalovou sezónu, takže v podstatě každý víkend jsme někde. No a jede se pořád ten repertoár průřezovej těch starých věcí s těma novýma z té naší desky, která je pořád ještě aktuální, dá se říct, pořád ještě i lidi si ji kupujou, ty reakce na ní jsou dobrý. A takže Citron se nezastavuje, jede se dál, no. Někoho by mohlo napadnout, když v novém Graysonu jsi ty a je tam Láďa Křížek, čili 2 položky z toho aktuálního Citronu, tak jestli ten Citron tam něco nehapruje, jestli je všechno v pořádku. Vůbec ne. Ta dohoda byla od začátku taková, že i ten Grayson by měl existovat dál, protože je to kapela i stylově trošku jinak orientovaná a má i fanoušky trošku jiný, nebo samozřejmě se to prolíná, ale problémy tam určitě žádný nejsou. Rovnou jsme se domluvili, že takhle, když se vlastně rozpadla ta stará sestava Graysonu loni, tak byla ta dohoda taková, že my 2 teda budeme i v tom novém Graysonu. A i logistiku jsme schopni zařídit tak, aby oba ty subjekty mohly na té scéně fungovat vedle sebe a vlastně budeme fungovat ve spolupráci. Já si myslím, že to jsou spíš takový sesterský kapely, než aby jsme si byli konkurencí. Tak by to mělo být. Já myslím, že možná bys měl vysvětlit, že ty se s Láďou Křížkem nedal dohromady až Citronu, ale vlastně, že už docela dlouho ho doprovázíš i na jeho solových akustických vystoupeních. Na akustákách, tím to začalo ještě rok před Citronem nebo rok a půl. Jsme začali spolu hrát akusticky, to taky jede dál a je to takový formát, který nás dostane, nebo Láďu dostane co nejblíž k fanouškům, protože hrajeme třeba i narozeniny, svatby, potom různý městský akce, divadla a takovéhle věci, kde se hraje celý průřez Láďovou kariérou. A jsou to krásné věci, jsou to takové setkání, kde lidi se dozvědějí o tom, jak ty písničky vznikaly. Láďa povídá, vypráví vždycky nějaký kontexty a souvislosti, které s těma jednotlivými skladbama souvisí. Takže je to zajímavý. No a Grayson bychom zase chtěli udělat opravdu ve velkým, dát těm lidem to, co si zaslouží vidět pod značkou Grayson. Takže nebudeme dělat těch koncertů tolik, nepojede se prostě 100 koncertů za rok, ale ty, kteří se pojedou, tak by měly vypadat prostě dobře, kvalitně, být velký. Což si myslím, že souvisí i s tím, že tam nehrajou lidi, kteří by měli asi čas na 100 koncertů ročně. To je pravda, nicméně i takhle ta logistika, když se řeší hodně dopředu, tak oni samozřejmě nám odsouhlasili to, že budou preferovat ten Grayson, když bude potřeba, jo, a věřím, že se jim to líbí. My jsme opravdu v podstatě denně v kontaktu s těma všema klukama, takže není to, jak nám někdo píše, že je to projekt námezných hráčů a žoldáků a takové ty věci, protože lidi si myslím, že si to neumí představit moc, tu spolupráci na dálku, nicméně i český kapely, které nejsou z jednoho města a z jedné čtvrti, tak musí spolupracovat na dálku a tak to v dnešní době zkrátka je, existuje díky bohu Skype a sociální sítě a telefon a můžeme se samozřejmě scházet, protože i letenky a tak dále už nejsou tak drahý, jako bývaly dřív, dá se to prostě zorganizovat. Takže i s Mikem Teranou třeba denně si píšeme, denně jsme v kontaktu, něco řešíme, s Rolandem to samý a nevidím v tom problém. No. Pojďme k Citronu i zvukově. Pustíme si něco loňského Rebelů, co to bude? Bude to písnička nebo skladba Hodina 12. Já ji mám rád právě proto, že jsme u ní zažívali ve studiu takovou tvůrčí euforii. Ona celá ta deska vznikala relativně rychle, ale přitom to bylo úplně perfektní, že jsme opravdu třeba ve 3 ráno ještě všichni vyskočili, protože se objevil nějaký nápad a do rána jsme pracovali na něčem a u téhle písničky zrovna se to stalo, takže já když ji slyším vždycky, tak mám s ní spojenou tuhle atmosféru. Hodina 12. sice ještě neodbyla, ale teď ji uslyšíte.
Citron, který tady také zastupuje George Ryan, jejich baskytarista, ale hlavně tu dneska zastupuje skupinu Grayson a teď dochází, můžu to říct, ke světové premiéře. Určitě je to tak. Protože si pustíme novou píseň, co to bude? Píseň se jmenuje Přátelství, je to první věc, kterou jsme natočili v aktuální sestavě, to znamená Mike Terana na bicí, Roland Grepov kytara, Michal Klus kytara, já bas kytara, Láďa Křížek zpěv samozřejmě. Je to Láďova písnička a v podstatě je to naprosto úplně teď momentálně naprostá světová premiéra, jak si říkal. Dá se to označit i jako nový single? Dá asi. Asi dá, řekl bych. Zmínil bych ještě, že mix a mastering obstaral Chris Tsangarides, což je anglický producent, který je světoznámý, už od 70. let pracuje jako producent a spolupracoval například s Tin Lizzy nebo s Depeche Mode a největší renomé v té metalové oblasti si asi vybudoval jako producent alba Painkiller od Judas Priest. Ke kterému se vlastně také dostaneme, ale nebudeme předbíhat, protože teď je tady avizovaný nový z Brusu, nový single skupiny Grayson, tedy píseň Přátelství. Ano. Vítr síní, prudký déšť odplavní slzy tvé. V bolestech oči zavřené nejde zbavit se chmur lesem zakletým. Sám
and